Časné ráno, 22. srpna roku 2010, Praha. Jsou přesně 4 hodiny a 41 minut, když se na linku 158 dovolá muž, který se zdá být v šoku. Rozechvělým hlasem operátorovi policie oznámí, že právě našel svou ženu bez známek života. Dobrý den, tady je politických vězňů 15, Praha 1. Já jsem teď v budově objevil manželku shodou okolností. Ona tady hlídá jako strážní službu a je mrtvá. Asi nějaký násilný trestný čin. My jsme se ženou sloužili zároveň. Já jsem byla v oplezáce, ona byla v politických vězňů a vždycky ráno jí v 4:30 volám, jestli je teda vzhůru a to. A oba mobily byly nedostupný, jak jsem volal na pevnou, taky nic. Tak jsem sem doběhl a našel jsem ji. Policejní hlídka v zápětí míří do ulice politických vězňů, kousek od Václavského náměstí. Tam skutečně nalezne muže, který vše nahlásil, a ve 3. patře kancelářské budovy také jeho mrtvou ženu. K podezřelému úmrtí proto v zápětí míří i kriminalistický výjezd s vedoucím Jiřím Brychem. Vypadalo to, že opravdu to bylo náhlý úmrtí, že my jsme tam už nějak zjistili, že tam byl nějaký problém, že měla dýchacích cest a tohle. Že... Ale na krku jsem si všiml škrábance, že to bylo takový jako první. No a pak tam byly takový ty zvláštní. Takže jako na tom ohledání nebylo nic moc. To jako nenapovídalo, že by jako něco, jako že by tam někdo škrtil, dusil, něco takového. Vypadalo to opravdu, že paní asi vstala, udělala svůj zle, prostě padla a umřela. Jiří Brych byl tehdy na násilné kriminalitě jen krátce, ale stačilo mu projít si recepci budovy a místo nálezu ženy v odpočinkové místnosti ve 3. patře, aby pochopil, že o náhodné úmrtí opravdu nejspíš nepůjde. Na recepci třeba byly nedopalky, ale chyběl tam popel. Jo. Jdeš do 1. patra, kde byl vyhlášený alarm, ale na zemi ležely klíče. A to byly takové jako zvláštnosti, kdy já jsem si říkal, mně to přišlo, kdyby to někdo aranžoval. Jo, jako nelogický. Paní mrtvá ve 3. patře, ale v 1. došlo ploupání, klíče tam ležej, dole jsou nedopalky, popel tam není. Ale jako mi to nedávalo moc smysl. Teď chyběly mobilní telefony té paní. Řekne, no, tak peníze nikdo neveme, ale veme jí mobilní telefony. Starý nějaký. A jako všechno to bylo takový jako zvláštní. Už to pro mě bylo podezřelý mrtí, už to nebylo náhlý mrtí. A vlastně zavolal jsem tenkrát vraždaře a zavolal jsem Míru Jehlíka, že ode mě jakoby na dosah znásilí. Zkušený kriminalista Miroslav Hihlík z pražského 1. obvodu byl tehdy doma s rodinou a držel takzvaný dosah, kdy musí být připravený vyjet k mimořádné události. 22. srpna roku 2010 jsem byl přizvaný k případu nálezu mrtvé ženy. K tomuto případu mě zavolal můj kamarád a tehdy vedoucí výjezdu kriminální služby Jirka Brychu, to byl velice dobrý detektiv, který mě zavolal a říká, hele, prosím tě, mohl bys si sem přijet na místo činu, nalezli jsme tady paní a nějak se mi to nezdá. Všichni jsme se sešli a já říkám, chlapi, prostě je to takhle. A zavolal jsem teda samozřejmě doktora a probrali jsme to, prostě shodli jsme se na tom, že minimálně je to zajímavý, že to jako nemůžeme nechat být. 60-letý muž, který smrt své ženy nahlásil, byl správcem 2 kancelářských budov vzdálených od sebe asi 200 metrů. S manželkou v nich zároveň pracovali jako noční hlídači a tu noc oba sloužili. Vypověděl, že ráno ji šel zkontrolovat a nalezli ve 3. patře budovy v odpočinkovém pokoji na zemi. Ležela hlavou jako ke dveřím, měla roztažené ruce, byla ustrojena takové jako noční košily, měla na sobě prstýnek, měla na sobě hodinky, měla na sobě věci, které by člověk vlastně, který chce někoho okrást, by je tam nenechal. A na jejím krku bylo zvláštní, že tam měla takový jako červený, takový jako škrábance, takový jako oděrky. Byla trošičku zarudlá, ale prostě jiný znatelný stopy teda tam nebyly.
My jsme k této věci přizvali lékařku, která nám přijela k ohledání spolu i s výjezdem. A i ona v té chvíli si nebyla jistá. Říkala, vypadá to na nějaké udušení, jo? Ale to udušení může být způsobený nějakým zdravotním problémem. Neviděla vlastně dojít snu, jestli třeba nejedla, jestli se prostě neudusila sama. Víc slíbila upřesnit až po soudní pitvě. Zatím tým policie znovu prošel budovu a technici zaznamenávali všechny stopy. I tady ale panovaly nejasnosti. Když někdo udělá jakoby v prvním patře krádež, teda nebudeme tomu, se vloupá do prostoru a spustí alarm, tak proč půjde škrtit paní do třetího patra, která tam leží v pyžamu? Jako kdybychom tu paní našli v tom prvním patře, v tom pyžamu. Tak jo. Ale ve třetím patře leží paní a v prvním patře někdo se jako vloupá jako do budovy nebo do kanceláří, nechá tam klíče, jo, a jako stihne vyhulit 3 cigarety dole, ale popel si odnese a nechá tam jenom ty vajgly. Když se na to jako díváš i ze svojí zkušeností, který už něco zažil s náma, to není normální, jako co to je. Miroslav Hihlík a Jiří Brych se proto rozhodli znovu vyspovídat manžela, který svou ženu našel. Nás začal zajímat oznamovatel, a to manžel, který se v rámci toho místa a toho dění choval prostě abnormálně jinak, než by člověk čekal. Jednalo se o manžela, který s ní žil 17 let, byli si blízci, chodili spolu do práce, z práce, ale jeho reakce a jeho chování na tom místě byl prostě takový abnormálně chladný, takový prostě divný. A když jsem prostě s ním hovořil, tak byl takovej až moc jako vyklidněný. Ty emoce toho člověka, který přišel o svého nejbližšího, prostě tam nebyly. To byl vlastně manželský pár, kdy on spravoval dvě budovy. Tuhletu, těch politických vězňů, a sám pracoval za rohem v druhé budově. A oni jako manželé ty budovy hlídali jako ostraha a měli vždycky spolu 24. Takže oni ráno přišli do práce, oba dva byli od sebe 200 metrů a vlastně spolu sloužili tu 24. A ta paní vždycky v 10 večer si šla lehnout do té místnosti, kde ji našli. A ona tam spala do 4 do rána, s tím, že ten manžel jí vždycky zavolal, popřál jí dobrou noc, ona si šla lehnout, pak se ráno probudila, on jí zase zavolal, řekl jí, hele, Aničko, všechno v pořádku, řekla ano, ano, no a takhle spolu sloužili ty 24. Takže už to bylo jako zajímavý, no a potom vlastně to, že on jí našel, protože on jí jako volal a ona mu nezvedala telefon, tak on jí se tam na ní šel podívat. Popisoval, že když vlastně přišel do toho domu, tak ty vstupní dveře do té recepce nebo vlastně i do toho průchodu byly odemčený, což nikdy nemělo být, vždycky měly být zavřený. A tak toho už tehdy tam jako vystrašilo. Já jsem si taky říkal, protože to místo bylo asi 200-250 metrů od toho parku Sherwood, kde vlastně jsou různý feťáci, ty různý nádražní brabci, jak jim říkáme, nebo ty různý zlodějčci a tak dále. A mohlo se stát, že třeba mohla ta paní zapomenout zavřít ty vstupní dveře, jo, někdo tam mohl jít a mohl se tam tímhletím způsobem dostat. Otazníků bylo mnoho. A mezi policisty pražské kriminálky zaznělo několik teorií. Šetřit případ jako úmrtí z nedbalosti už nepřicházelo v úvahu. Zdánlivě se nic nestratilo. Peníze ani cennosti nikdo neukradl. Ale protože na místě chyběly oba ženiny mobilní telefony, vyvstala otázka, kam mohli zmizet. Prostě v té chvíli ty mobily nebyly. Říkám, jako, když jsme to tam všechny probírali a nejenom prostě jsem řekl kolegům, dobrý, to je všechno hezky, chlapi, ale kde jsou ty mobily, že jo? Navíc se kriminalisté nemohli ubránit dojmu, že manžel jim neříká úplnou pravdu a něco skrývá. Já mu třeba říkám, jako, nepociťoval jste jako na manželce nějaký problém, že by jako něco bylo tohle? A on mi říká, a ona si pořád na něco stěžovala. Ale ten den ne, ne. Na těch úmrtích kolikrát najdou tu mrtvolu lidi, kteří neznají tu mrtvolu. Prostě náhodný chodec něco tohle objeví. A i ty lidi si by mají nějaký emoce. Málo kdy jako narazíš na někoho, kdo by ti jako suše odpověděl v pohodě, já jsem šel tady okolo. Na každýho to nějak působí, ta smrt. A tohle byla jeho žena. A nic. A teď mu řekneš jako, prosím vás, jestli za neměl nějaký problémy, že jako počítáš tím, že je to náhlý umrtí, že teda umřel, a on ti řekne, a měl furt nějaký problémy, ale tentokrát ne.
Můžu říct, že to je nejhorší věc, kterou prostě jsem za tuto policejní práci zažíval. Kdy jedete do místa těch příbuzných, těch pozůstalých, zazvoníte na ty dveře a teď vlastně za jednu vteřinu, za dvě vteřiny tomu člověku nebo té rodině měníte život. Oznámíte jim, že prostě jejich dcera není, manžel není, manželka a tak dále, že jo. A tam potom člověk jako vidí skutečně ty reakce, že jo, těch lidí. Jsou to šokové věci a každý se v tu chvíli různým způsobem vyrovnává s tím, ale prostě vidíte tu emoci. A tady to bylo takový prostě takový vlažný. Drobné signály ale nemohly stačit k tomu, aby Miroslav Hyhlík s Jiřím Brychem na muže udeřili už v tuto chvíli. Ten škrábanec na krku si řekneš, když mu teď vemu za nehty DNA, k čemu se dopracuješ? On řekne, jsme manželé, stalo se to včera, nebo včera ráno. A nemůžeš s tím nic dělat. Jo? Takže jsme říkali, lepší je ho nechat bejt a nechme ho v té pozici, prostě ať je poškozený a budeme se k němu chovat. Protože my vlastně, kromě nějakých našich subjektivních názorů, podezření, který nemáme jak dokázat zatím, jsme na začátku, tak prostě necháme ho být a čas ukáže. Skutečně se mohlo stát, že někdo z té ulice, prostě nějaký feťák, mohl zkoušet dveře, paní mohla zapomenout, že jo, on se mohl dostat, mohla ty mobily vzít a tak dále. A mohlo to být tímhletím způsobem, že se to mohlo stát. Já potom jsem samozřejmě už to musel opustit, že jo, že samozřejmě ten případ byl míry, ale bylo to jedno oddělení, jsme na jednom oddělení, takže ti to nedá a furt jsem jako k němu chodil. Oni si ho potom z toho místa činu už odvezli na služebnu a udělali tam ten výslech. A já myslím, že tenkrát, když jsem za Mírou přišel po tom výslechu, že já jsem ještě byl v práci, že jsem ještě musel psát, a že on jako říkal, že je divný, že to není normální. My jsme ho posadili na židli, říkám, chcete napít nebo toto, ale on nám říká, no dal bych si kávu, říkám, dobrý, jasný to. A posadil se tak, že prostě si sepnul ruce takhle mezi sebe a prostě si je dal za hlavu a jako se takhle napnul a nohu si dal přes nohu, ale úplně takhle jako na koleno, jako když člověk odpočívá, jako když mu je dobře. Miroslava Hyhlíka ale překvapily i další drobnosti. Například, když na citlivé otázky ohledně jeho vztahu se ženou reagoval frází, která v tuto chvíli zněla nepatřičně. Odpověděl totiž, o mrtvých jen dobře. Tým se po jeho výpovědi pustil do operativní práce, prověřování svědků a hledání důkazů. Samozřejmě, že první, co jsem udělal, když jsme se vrátili do kanceláře, tak jsem okamžitě dal lokalizaci mobilních telefonů těch odcizených a ty mě okamžitě dávali ty buňky místo vlastně tam, kde měli být, to znamená těch politických vězních, takže se nikde dál prostě nedostali a zůstali na tom místě, že jo. Zároveň si kriminalisté nechali stáhnout záznamy kamer z budov v okolí, aby zjistili, co se tu v noci z 21. na 22. srpna odehrálo. Nadějně vypadala kamera zabírající vchod do kancelářské budovy, ale záběry vůbec neseděly. My jsme z toho fakt byli zoufalí, že my jsme třeba měli kamery z jiného místa, ty třeba vidíš, že ti jede auto a ty na těchto kamerách jako nevidíš. Jo, a ty říká, no to není možný. Koukáme, že najednou všechno je špatně, že jsou tam rozházeny časy, teď tam některé věci nebyly, nebo to říkáme, Ježiši Maria, taková stěžení informace mohla být z těch kamer, my to nemáme. Říkám, co budeme dělat. Tak jsem se nakonec rozhodl, říkám, ne, vezmeme to celý. Tak jsme se domluvili s paní ředitelkou a celý ten přístroj jsme sebrali. Tak jsme ho odvesli k nám, vzali jsme si na toho soudního znalce, aby celý ten přístroj vlastně nějakým způsobem dal dohromady. Zatím měl Miroslav Hyhlík konečně k dispozici výsledky soudní pitvy. A podle ní to vycházelo půl na půl, že žena skutečně mohla zemřít po zdravotním problému. Kde se vzaly drobné škrábance na krku, ale kriminalistům nedalo spát. My jsme doufali, že ta pitva nám řekne, jo, byla rdoušená, prostě je to tady a tohle a my budeme mít něco. Ani tam jsme se nechytli. I tam to bylo takový pade na pade. Mohlo, ale není to tady vidět. Jo, takže jsme vlastně opravdu neměli nic. Může dojít k tomu, že ho někdo vezme takzvaně do kravaty, toho člověka, že jo? A to je právě ta dusící záležitost, že mu přitáhnu ten krk a prostě ho tím způsobem udusím. A ta oběť se snaží ty ruce dostat a tak začne chytat tu ruku, že mu to předloktí, že jo? A tím může dojít vlastně k tomu poškrábání. Takže buď to ta věc, anebo to může být od nějakého jiného předmětu.
5 dní po nahlášení nálezu mrtvé, 27. srpna, si kriminalisté manžela opět pozvali na policii, aby mu vrátili cennosti jeho ženy. Miroslav Hihlík si při té příležitosti chtěl znovu prověřit detaily a nejasnosti z jeho výpovědi. Nám to docela přišlo vhod, aby jsme se s vámi ještě nějakým způsobem o té ještě věci potřebujeme nějaký doplnění a tak dále, nějak si o tom popovídali, protože prostě jsou tam takové různé věci, potřebujeme mít ve všem prostě absolutní jasnost. Ano, já vás chápu. A je tam prostě, jsou tam takové zvláštní různé okolnosti a tak dále, které potřebujeme prostě doťuknout nebo tohleto. Kdy jste manžel, že jo, vy najdete vlastně nebožku ležet, že jo, a teď vlastně musíte přece najednou nějaký působ reagovat. Jak jste reagoval, jako, no. Já bych jako... Mně přišlo špatně. Tak nějak, já nevím, možná, že jsem se jako zakymácel nebo zapotácel, možná, že nějaká krátkodobá mdloba, to je všechno možný, jo, ale prostě odsypal jsem se nějak a sahal jsem po mně. Jako rozumíte, je to manželka, říkal jste 17 let se spolu byli, že jo, takže vlastně, když se tohle dostane blízkému člověku, že jo, tak já se snažím nějakým způsobem oživit ho nebo prostě zjistit, jako, to je pro nás důležitý, nějak jsem s ním třepal, jako jo. V naší práci je všechno posazené na pozorování. Pozorování je jedna ze základních umů každého detektiva. Potom jsou samozřejmě zkušenosti, to je jednoznačný, no ale samozřejmě, že jo, u těch pravých detektivů je takový ten čuch, že se vám prostě něco nezdá. Jo, nějaký to loupnutí očima nebo udělání gesta. Ten detektiv to musí uchopit. Muž dále vypověděl, že se manželku snažil oživit, ale pochopil, že už je pozdě. Takhle, jak prostě my jsme tam potom přijali, tak takhle se jí tam nechal. Nebo to, jo. Co jste si o tom myslel, co se vám mohlo stát? No, když vidíte ne zamčené dveře, když vidíte tuho manželku, co si můžete myslet? Formulace, ze které i zkušeného Miroslava Hihlíka zamrazilo, byla neobvyklá. Muž dodal, že prý chtěl volat policii, ale marně hledal manželčiny dva mobilní telefony. Tak potom zavolal z pevné linky. V závěru kriminalista manžela zemřelé poprosil o jeho hodinky. A jak jsme se spolu bavili ohledně těch škrábanců a tak dále, že jo? A jak jste manipuloval s tou paní a tak dále. Já teďka, než skončíme, já teďka si od vás půjčím na chvilku vaše hodinky. Potřebujeme hodinky nafotit a tak dále, protože musíme vyloučit, jestli náhodou třeba, protože jste byl rozrušený, musíte si to ještě v současné době pamatovat, aby třeba to nebylo třeba škrábanec od těch hodinek nebo něco takového. Víte? Jo, jasně, tak mě půjčte tady do pytlíku, ale já teďka tohle něco pytlíkový technik se na to jenom podívá, nebo to vám to přijde, kolik tohle tím s námi bude mluvit. Celý to jednání bylo chvilkový, nebo řeknu půl hodiny, 35 minut. No a když jsme teda skončili, říkám, tak pojďte, můžete jít, já vás zase odvedu. Takže když se zvednul, tak prostě ta židle byla normálně propocená. Byla propocená, normálně to sezení, jako když by tam člověk sedl prostě holým zadkem. Ten člověk se za tu krátkou dobu normálně propotil. A to nebylo horko. Konečně měla kriminálka k dispozici i opravené záznamy z kamery protějšího domu. Na nich bylo vidět, jak manželé jdou do práce, loučí se u vchodu, žena jde dovnitř a muž pokračuje. Krátce před 11. hodinou večerní, ale záznam zachytil podezřelou situaci. A najednou na té pravé straně vidíme mašírovat neznámou osobu, která měla baloňák takovej, 3/4, baseballovou čepici, nějakou tašku v ruce a černý kalhoty, nebo tmavý kalhoty. A ta postava vlastně najednou jde a najednou zabočila vlastně do toho průjezdu. Ta osoba šla opravdu v klídku, za pár vteřin tam došla. Na asi 8 nebo 10 minut byla ta postava zhrbená v tom průjezdu. Pak najednou vyšla dovnitř, bylo vidět, že v té recepci se svítí, zašla dovnitř, v recepci se zaslo a klid. My nevíme, co se dělo v tom baráku. My vidíme to, že vchází do toho vchodu a z toho vchodu vychází.
skutečně v těch 4:30 plus minus se ta postava objevuje, ale už převlečená, už přesně jako měl pan manžel, když jsme ho měli na té prvotní kameře, když přichází vlastně do zaměstnání, a už jde vlastně na to místo činu, kde objeví svoji zemřelou manželku. Takže tam se nám už to začínalo hezky vlastně natáčet k tomu, že teda asi zřejmě bude pan manžel, kdo nám vlastně způsobil tento případ. Přestože měl převlek, postava, chůze i pohyby odpovídaly pohybům manžela, který se pár hodin předtím loučil se ženou u recepce. Kriminalisté si podezřelého manžela pozvou na policii znovu a tentokrát jsou připraveni na rozhodující úder. Zkusí detektor lži a pak mu předestřou, co všechno už zjistili. Na všechny ty inkriminované otázky, které jsme potřebovali, prostě on vyhořel. To znamená, účastnil jste se na úmrtí vaší manželky, ano, to tam všechno vyskakovalo. Udušení tam nám vybíhalo, všechny tyhle ty věci tam prostě vybíhaly. Takže prostě já už v té chvíli už jsem měl tuhletu záležitost vlastně už v kapse, že jo. On tam jde v takový euforii, že všechno je v pohodě a teď mu tam dáš jakoby tu facku, že jo. A to tě vykolejí, že jo, nejsiš na to připravený. A říkám, no tak podívejte se, celá situace je trošičku jiná, než jsme předpokládali, víte, když jsme soustředili veškeré tyhle ty materiály a tyhle ty informace, tak mě z toho vycházíte jako vy, že jste vaši paní zabil. A už jsem se na ně díval, protože člověk jako za ty leta už nějaký ten normální vlastně to chování těch lidí už má načteno. A tam už jsem na něm viděl, jak už začíná dejchat, jo. No až teda nevím, opravdu, jestli tohleto mě chcete přišít jako tohle to důkazí, jo, že to teda nevím, to asi budu muset teda vzít právníka, nebo... Potom to budu vzít právníka, samozřejmě. Ale tohle to, to jste opravdu vedle. Mm-hmm. Fakt jste vedle. Akorát jde o jednu věc, udělal jste za duchy, že jste se vyhnul jedné kameře, to neznamená, že vás nesnímala jiná kamera. Já vás mám přesně natočenýho, kolik hodin přicházíte? Přemýšlím, už to je mě to v hlavě. Ale vyšrotujte, prosím vás, jako... Řekněte, jak to bylo, přece to víte. Vyšrotujte, jak to bylo, přemýšle. Jako, byl tam nějaká, vytočila vás paní nebo co, nebo... Byla tam nějaká kontrola ze tomto směru. No, to já se teda položím, no. No a tam bylo úplně jednoznačně vidět prostě, že už je hotový v tomhle směru, že jo. No a když jsem skončil, tak si on vzal ruce do dlaně, takhle si je dal před sebe, nadech se a řekl, no tak já vám to složím. A celý finále bylo to, že teda se přiznal k tomu, že svoji paní zadusil. A došlo k tomu tím způsobem, že oni teda spolu sice byli 17 let, ale nebylo to šťastné manželství. Byly tam nějaké ekonomické problémy, nějaké rodinné věci. Manželka prý prodala byt jeho synovi z předchozího vztahu, ale v zápětí začala mít pocit, že za něj nezaplatil dost. Vydírala ho a chtěla víc a víc peněz. Podle manžela vše vyvrcholilo prudkou hádkou ten večer. Že měli spolu telefonovat a že v tom telefonu se měli vytočit, že prostě tam byla nějaká hádka a on to tam šel řešit. Ale řešil to už asi zřejmě s tím, že když už tam odsaď vycházel, tak už byl ustrojený tak, jak jsme ho viděli na té kameře. To znamená, že už ty hlavy asi už měl připraveno, že prostě ji zavraždí, že teda ji zprovodí ze světa, protože jinak by byl ustrojený tak, jak přišel do té práce. Protože do práce on přišel, říkám, měl košili takovou tmavou, že na to měl takovou šedivou vestu, takovou, jak se nosí s těma kapsama. Tmavé kalhoty, bez čepice, že jo. No a tam šel člověk, který měl černou baseballovou čepici, že jo, baloňák takovej. Ten večer se s ní šel prostě rozloučit, normálně jí dá dobrou noc, pohádali se, protože máme ten škrábanec na tom krku, takže předpokládejme, že opravdu tam k něčemu došlo, byť my bychom to nedokázali, že jsou to rodinní příslušníci, mohlo k tomu dojít kdykoliv jindy. A podle mě on jí tam skutečně teda zardousil, naaranžoval ty věci a odešel. Možná se bál, že ta pitva by prokázala tu násilnost a možná proto si to chtěl připravit. A asi si říkal, dobře, pitva řekne, umřela násilným způsobem a bál se, že tím pádem by byl první podezřelej. Proto tam naranžoval to pravděpodobné vloupání, to pravděpodobné přepadení.
No a pokud se jedná ještě o ty mobily, tak ty mobily skutečně on sebral, rozbil je, že jo, a zahodil. Ale myslím si, že ty mobily byly jedny ze základních indicí, proč se do toho tímhletím způsobem šlo. Byl teda obviněný z trestného činu vraždy a u těch případů, u těch násilných a zvlášť závažných a tak dále, dochází k tomu, že každý ten pachatel obviněný je zkoumaný. Je zkoumaný psychicky, jestli dá byl příčetný, což má teda taky potom velký vliv při řízení u soudu. Takže i když jsme to nějakým způsobem řešili jako vraždu, tak nakonec ten případ byl překvalifikovaný na paragraf 141 odstavec 1, což je zabití, kdy teda se mu vlastně na základě tohohle znaleckého posudku prokázalo, že on byl svojí manželkou týraný. Hrozilo, že manžel, který svou ženu zardousil po předchozích sporech, může za zabití dostat pouhé 3 roky nepodmíněného trestu odnětí svobody. Soudce se nakonec přiklonil k vyššímu trestu a muže odsoudil do vězení celkem na 5 let. Já jsem dneska přesvědčený, že on to plánoval. Já nevěřím tomu, že to bylo v afektu. Ten Míra jako to dotáh, udělal opravdu z ničeho případ. A tenkrát jako bylo fajn vidět, že prostě i když ty důkazy nemáš, i když jsi prostě zoufalej a i když prostě nemáš čeho vařit, tak ta neuvěřitelná letitá zkušenost toho policajta to dostane. A na to je člověk vždycky jako pyšnej, jo? Že prostě najednou vidíš tu práci a řekneš si, jo, jako má to smysl. Tahle ta situace, kterou on navodil v rámci toho telefonátu, už ho mohla nějakým způsobem nastartovat. A my nevíme, co se dělo tam, že jo. Tam už mohla ta hádka dál pokračovat a mohlo to tam nějakým způsobem vygradovat. Ale samozřejmě musím říct, že když někoho zabiju vlastníma rukama, tak ten afekt tam musí být, že jo. To úmrtí, to není vteřinový, minutový. To jako než ten člověk přestane se bránit, dojde do nějakého komatu nebo omdlí, že jo, tak ono to nějakou chvíli dá. Já myslím, že člověk, který uvažuje normálně, má morální kodex, nikdy tohle nemůže pochopit, že ten lidský život je prostě to nejvíc a ty nemůžeš, ať už máš jakýkoliv problém, jít a vyřešit to takhle, to porušíš všechny pravidla světa. Na to není obrana.